a Acer, jakožto support. Jakožto support. Ale oni docela ladějí, hoši. Jsou z jednoho týmu. Jsou bratranci. Tak. To je nechtěný, mimochodem. To je velmi nechtěný. Pač se mi taková ta barevná kombinace nelíbí. Free the prisoners, get them back safe. And maybe dispense a little justice along the way. OK, takže klasika záchrana. Hey cousin, let's go bowling. Move quickly before the grubs execute those prisoners. It's me, Roman. Hello cousin, let's go bowling. This will be good. Nemáš tam někoho na pojmenování? První tři streamy, tady bylo 9 lidí, když jsem pojmenovával. Teď, když je tady skoro 30 lidí, tak najednou se rozhodnete, že chcete pojmenovávat, když jsou všichni pojmenovaní. Pozdě. Nemám, hele, fakt ne. Jsi už asi čtvrtý, kdo se ptá. Není nikdo, nebo mám tam, jsou tam lidi, ale já je nebudu brát do misí, prostě, protože nemusím. Zbavíme se jednoho kola. Mám 15 kol na to mimochodem. Kde to je? Je to relativně daleko. Oh, počkejte, tady dole, to je hnus. A když už bude za chvíli konec, no, ono, otázka, jak bude moc rychle ten konec, jo, pač. To jsou blbý pozice, ty kráso. Páč, teď máme tady ty tři vedlejší mise a předpokládám, že tam bude ještě jedna tahle ta vedlejší, no ta odbočka s těma vedlejšíma misema. Pojďme z téhle strany spíš, to vidím. Z téhle se mi nechce. Tak Acer, pojď nahoru. Víš, že by tady byli lidi volní na pojmenování, kdybych to hrál na nějakou ultra těžkou obtížnost. Oh. Hej, to je sniper! To bude rychlej restart mise. Jak to, že jsou tady hnedka? Dá, měj se, démone, dobro. Jo, OK, tak. Tak nic, no. Ready. Mimochodem, víte, co jsem zjistil? Že tohle z toho můžete v podstatě, jakoby, když to míří na nějakou postavu, tak to můžete přerušit jinou postavou. Stačí se postavit před to a bude to mířit na tu novou postavu a ne na tohle. A ten se může normálně uhnout. Nevím, jako dá se to asi nějak i použít a využít. No ale tady jsem v loji, tady nemám šanci teďka, takže pff, nazdar bazar. Musíme restartovat. To se tam nemůže hnout a jí se nic neudělá. Ach jo. Já si vidím. Proti ní jde kalhoty, no. Jo, mimochodem, tam máme Heavyho a tady máme co? Co to je, Vanguard? Teď je otázka, jestli je chci poslat oba nahoru. Protože ta fialová bednička zní velmi dobře. No problem. No problem. Jediný problém je, že i když se schovám tady jako třeba semhlec, i když to tam nejde, tak oni na mě uvidějí, tak si schováme teďka. Budeme mít semhlec. Čau, Magnusy. Nazdar, Andreji. Co je novýho? A, nevím, nějak nic. Co mě přistali. No, vidíš, to bude pro Pepika lepší. Tam mrskne granát a bude. About damn time. About damn time. Moving. Tohle je sniper. OK. Oh,
ideálně mezi ně a ještě to oba zabijete, perfekto. Tak. Sem bychom se mohli přesunout, pač on na nás neuvidí. Teď otázka, co udělá Pepix s poslední akcí. Já bych byl docela pro, aby se zašil třeba semhle, anebo úplně, ne, dolů už to nejde, okej. Okay. Semhle, pač tady by na něj taky nemusel vidět, co? A i když, kdyby se posunul ten sniper třeba semhle, tak na něj už uvidí. No. Můžeš se vlíct asi zpátky nahoru? Můžeš, ale to je k ničemu. A můžeš ho... 70% šance a 100% šance na kritický zásah Pepiku. Když ho... Když trefíš, tak je mrtvej. Protože ta šance na kritický zásah je 100%. Takže když se trefíš, tak je kritický zásah a je mrtvej. Protože to udělá 620 damage. Tak se prosím pěkně tref. Děkuji. Děkuji. Yep. Děkuji. Musíme držet high ground. High ground? No, to teda. A s tebou už nic nemusíme dělat. Není zač. Ježiš, on ho oživu. Ah, fuck. Ty by měl mít ale jenom jednu, nebo bude mít... Kolik dělá ten boom boom? 400 damage, to ho nezabije. A nebo ho to zabije? Jak ta kamera tam zůstává ještě dlouho, dokud se to hejpe. Tak jo. Eyes peeled. I'm ready for him. Nobody. Make it count. Jediný, co mě tady na Pepikovi štve, že je pomalej. Ale jinak je to dobrý. Jinak je to správný voják. I'm ready. Tak. Brace for attack. Jako budou... Oh, Kantus. A je, Kantus. No, 70% defense, ty, to je hnus. To já jim skoro nic neudělám, takhle. To mají na dvě kola, ne? Jop. Yep. Nahoru to musíš obejít celý, okej. Okay. Pepiku, ty si tam dostaneš za dlouho. Za tři akce. Tak to je pomalé. To vezmem za dvě akce tudy. S tím, že ty nastavíš Overwatch sem. Pepik zůstane tady. A nastaví Overwatch sem. Sice jim nic neudělá, ale ne... Mají high ground. Šajze. To mají na pořád, protože ten pápr to bude obnovovat. To je v podstatě pravda. Pepik se ale může hnout. A navíc už má granát Pepik. Jej, ale ten nic moc, ten bude půlku jenom. Oh! Acere? To by mělo fungovat. Počkej, dáme si to, co nejdál to půjde sem. Víš, co si myslím o ty tvý Overwatchi? Tohle. A hlavně o těch 70% defense.
Pepik by to mohl vzít. Tudy? S tím, že by mohl pokrýt... Ew, ty nepokryješ tohle. Ok, tak pokryj toho Kantuse aspoň. A Acer... Kurňa, teď otázka je, kam půjde ten Lensten. Teď baboraď, pokryt tohle, tohle, anebo se schovat semhle a doufat, že se netrefí. Scanning now. A přímo mezi kuky. Těsně vedle. Solid copy. Ej, se to dorazí, ale. Mu zruší teda... Yep. Ne, to je cooldown. A to je cooldown. Hey. Jo, to jsem ne... No, okej, okay. Fuck. Jsem měl možná mrsknout granát. On měl dvě akce po sobě. Jaj. Pistolko. Počkej, a kolik máš šanci? Oh, 100% šanci tím a tím, tak to je jedno. Výbordelně, hele, výbordelně. Ale tady ti dáme Overwatch teďka. To dorazíme potom. Je štěstí, hele. To je štěstí normálně. To je snad 10% šance na to. Na zisku. Možná má víc vlastně, že on má lepší ty věci, tak tam bude více jak 10% šance na další výstřel. Tak piku. Tři akce sem. A výstřel hezky sem. Kritický zásah. Jo, nestačilo to, škoda. Aha. A Acer se dvouma akcema, jo, Acer se dvouma akcema sem, ale s jednou akcí ho nikde neuvidíme. Ne. O ne, ne, ale možná 8 kol na záchranu. Brně. A, ne, Pepiku, bedna! Jsem si nevčen. Jsme mohli mít bednu. A Acer mohl otevřít. Ach jo. No hoši, tak vy dva jdete dál. Dva heavy, okej. Okay. A Acer půjde pro bednu. A Kantus se točí a točí a točí. To dělá jenom ten model toho Kantuse, že takhle točí. A je. Vše je to jasný, musíte si tam rozmístit Overwatch pozice a nazdar. A nebo... Nevím, že to je 40% šance. Nebo granát, no. Tam by taky šel asi, ale je daleko. Takže se přiblížím. Počkej, bude to stačit? A jak je to daleko? Aby to bylo tak sem, abych to hodil sem. To by mohlo stačit, co? Asi jo. Chci, aby měl ještě jednu akci totiž. Jo, to bude stačit.
Ideálně. Výborně, protože tenhle má brokovníci, takže se musí dostat blízko. A jak jsem chtěl ještě Overwatch tady nastavit pro něj. A myslím si, že se nemusíme vůbec schovávat za něco. A nastavit tohle. A Acer si tady půjde lootit. Yep, a 5 kol zbývá. Možná budu muset vynechat ty bedníčky. Což se mi nechce teda upřímně, ale vidíš. Nic, jdeme agresivněji. Hele, výborně. Pepiku, ty to tam k němu dojdeš? Dojdeš, krásný. Ten dostane akci navíc, a i se dostane akci navíc, takže nás doběhne. Zupa, to přeběhneš nahoru? To se dá vyběhnout, okej. Okay. Půjdeš sem do zákopu. Ty máš dvě akce. Půjdeš sem akorát. Pepik, to je všechno. 4 kola zbývají. Okay. Je to tady nahoře. Dobývání do kopce. Miluji. Pojď si vzít tohle. Aby nebyli tady. Vidíme někoho? Dva vidíme. OK. Nemáš nějaký granát? Máš, ale nedohodíš. On Overwatch. Ne, Pepik má ještě akci, ale... Aha, já myslím, že to bude ještě dole. Tak nic. Tohle už budou granáty, ale Pepikův granát. Protože má rychlejší cooldown na ně. Možná budu muset hodit oba dva tam. Ne, výborně, tomu to vypršelo. Acer by ho mohl sejmout. Teoreticky. Acer se obětuje. Banzai! Je sice tam ten plyn, ale to snad nějak zvládneme, hele. Hele, zvládneme to. Výborně. Easy peasy, jsme měli ještě v podstatě dvě kola. Dobrý. Jak se tomuhle říkalo ve středověku? Tý krabici s těma hrotama, nebylo to něco španělskýho? Nebo španělská něco? Jak se tomu říkalo? Kam se máme dostat zpátky? Jaj. Můžeme jít přes most. To je past určitě. Ale nevadí. Když je to past, tak nám to nevadí. A koho... Španělská... železná pana, že jo? Železná pana, ne? To byla španělská bota, okej. Okay. Že to jsou enibáci, ale musím vybrat od spora až k lopatkám. Hele, to je to nejmenší. Horší bude večer, jak budeš čistit tu svoji zbraň, jako. To ti fakt nezávidím, no. Tak, výborně. Máme splněno.
Koho jsme získali sebou? Kdo je tohle z toho? Co to je zač? Scout. Se pamatuju ty ikonky jejich. Máme někoho zraněnýho? Ty jsi lehce zraněný, ale na to nebudu plýtvat. Group healing. Nebo granát, že bych ti hodil, ale to tam nedohodíme. Tak nic. Dobrá. Končíme kolo, pravděpodobně tady není moc co overwatchovat. No, zkusíme tohle, kdyby tam náhodou chtěl někdo se přifařit, ale... Asi nebude žádný. Ano, kde end? Tady. Nebude žádný hardcore. Scout má ikonku medvědí pastě. Tady má náboj. Nebo meč má tady. Tady jak mám. Tady meč jako asi. Ten má tři náboje, ten má plusko. Jako se, ten má... To je taky heavy, okej. Okay. A s sniper má zaměřovač. Ví někdo, co tam vůbec přistálo? Já jsem si toho vůbec nevšiml. Moc daleko, ty blá. Hello, my friends. Welcome. Ty by se mi hodila mina. Ty by se mi hodily dvě akce. Nebo akce navíc. Co je tohle? Double shot? To kde je v tom skillu? No nic, tak budeme doufat, že to pokryjeme. Začneme tebou, ty pokryješ tohle. A nechci, aby se moc křížili. Ty pokryješ tohle a ty pokryješ ten zbytek, no. A snad to přežijou, všichni ve zdraví. No, teď se přesně stalo, co jsem nechtěl. Dva vystříleli jednoho. No, to je jedno. Tam poletí granát. Tam poletí granát od scouta. I když jsem tam mohl poslat granát od Pepika, aby za to měl nějaký body zkušenostní. Hele, vyzkoušíme ten double shot. Nebylo potřeba. Všechno za dvě. Co? Ta krabice. Ještě někdo je? Ještě tam někdo je, protože neskončila bitva. Ten s těma granátama. Sem tě nedostanu. Tak k ničemu. Tady jednu akci sem. Pst, ok. Kdyby náhodou. Ty radši zůstaň dole, ty blá. Teď by se mi hodil Vanguard. Teď by se mi opravdu hodil Vanguard, abych mu dal 40% evasion. Aby se mu vyhl. Jsem tě taky nedám. Nic, pojď sem. Ty zbrokovníci tam nejsi úplně. Je to len to. Finisher. Když tahle jednotka zastřelí, nebo vystřelí na zraněný cíl, získá plus 100% šance k kritickému zásahu. Okay. Já jsem mohl pokryt záda ještě, kdyby náhodou něco. Že tam jsou dva dokonce. To je hnus. S kým, že to jdu jako s prvním? Pepi, kde první? To není dobrý nápad. Co, Pepiku?
A ne, to je Brett, okej. Okay. Tak Brett půjde jako první. Pepi, kde tady? Já myslím, že ty, co jsme zachránili, by měli jít jako první. Jako výraz vděku pro ty naše, že... Že jsme je zachránili. by mě zajímalo, jestli on tam dohodí ten granát. Může se o to pokusit. Já jsem měl jít sem spíš. Aspoň jeden. Jako... Výborná věc je, že tady není modifikátor, se kterým bychom nesměli používat granáty zrovna. Acer, kam s tebou? Tady není úplně moc prostoru jako ke krytu. Pojď sem. Hele, možná... tam Overwatch tam nedosáhne ani náhodou. Ale jo! Když vyleze, tak to schytá. Možná, když se trefí Acer. Pepik. Sem. A scout. Sem. Pepiku pokryto, ale kdyby náhodou něco, to je všechno. Trefil trošku, ale nic to... Měl to efekt, okej. Okay. Dobrý, Pepik. Pepiku, dohodíš tam? Možná. Uvidíme. No, to víš, jo. To je krásný. Nechávejte mě tady. Pík tady samotný chudák. Počkejte na mě. Legendární scope na sniperku. A 4 epický bedny. Noise. A 15% přesnost, 10% šance na crit. To by se hodilo Ushimu, ten má nízkou šanci na crit. Uši, co mají za scope? To bude sranda. No to bude sranda. To... We've tracked down some equipment. Bad news. The grubs have the area targeted for bombardment. Yep. To je sbírání těch krabic před bombardováním. Okej, Hoši. Okej. A bude bolet. Tak, jdem na to. Kolik máme sebrat? 3? A Michaela musí přežít? A nebo 5? Okay. Za dvě akce může se pak pohnout. Kdo to je? Co ty? Okay. No, uděláme to jednoduše. Nicole půjde na průzkum o jednu akci sem. Uvidíme, jestli kdo tady je. Nikdo. Okay. Tak ještě jedna akce. Šajze. Tak ještě jedna akce sem. Nikdo. To se mi nelíbí. Nikdo. Dvě akce nikam. Dvě akce sem. Pokryj tohle. Tomáši, pokryj tohle. Dobrý, tak Michaela by mohla pokrývat jako sniper. Tady tohle část. Aspoň jedním výstřelem. A fokus vezme tohle. A posune se semhle. Tak, výborně. No a Nicole se posune sem. Tady bude krytej dost. Jap, výsadek. Ty kři.
výborně, Mikaela se trefila. Bude sranda s tykrama, no. Okay. Jak jsou tady ty bedny? Jedna je tady, další. Uaj, počkej, kudy máme jít? Oh, tady jsou schody doleva. No to je hnus, ale prosím pěkně. To budeme muset mít větší náskok. No, tak to jo. A ty, Nicole. Yep. I'm mobile. I'll stop. Poživě na nás bombardo. Jop. Yep. Já přemýšlím, že Nicole. Jedna akce tudy. A pak to oběhne sun. Trefí, že Nicole? Možná. Možná určitě. To bys měl docela daleko, ale aspoň by se zvyhl tomu Šmejdovi. Nicole má šanci na blitz, to znamená, že má šanci na další akční bod na začátku kola. Tím pádem ho pošleme sem a Tomáš to bude mít blbý, Tomáš bude muset jít semhle. A pokryje mi tohle celý. No a... Výborně, ten je přerušený, ten už nic neudělá. Druhej, ten nastaví Overwatch. Ne, střílí. Toho Nicole dorazí, v pohodě. OK. Yes. Tak, ty musíš tohodle donutit k tomu, co je tohle, Stand Together. Sražení spojenci v dosahu 10 metrů jsou oživeni, spojenci dosahu 10 metrů získají 50% snížení poškození do začátku mého dalšího kola. Nespustí obrovač. OK, tak k ničemu. Ale Leech, OK. Schopnosti moc nepoužívám těch vanguardů. Ty bys mu mohl zrušit Overwatch. Tou pistolí. Výborně. Ještě kritický zásah. Fokus jede. Fokus jede. Ty bys ho mohla sejmout. Nebo netrefíš. A ona už nemá náboje, to je výborný. A já si s ní potřebuji pohnout. A to jakože dost. A to jakože se zne... Oh! Já potřebuji sem. To je hrůz. A s tebou taky, ale. No ty kráso. Aha. Dobrý, tak tahle strana bojiště. Ty. Boom. Ano. Zajedno. Aha. Aha. Buď to sem. Nebo sem. Ale bude lepší možná, ne? Tak. Cool. A hoši se mi pohnou. Ne, on to nevezme. Vezmeš, ty taky nevezmeš. Dobrý, ale aspoň tě nestihne bombardování. To je super. Ty sem. Pepik, co nejdál to půjde. Sem. A ty bláho, to mě docela sejří, ale že to nestihneš. Ok, tak sem. Nic bude stát akci navíc. Jsem myslel, že budeme mít větší náskok teda v téhle fázi. Nicole je tady velmi... Jep. Velmi blbě na tom. Tohle nejdál kam se dostane. Takže jsem hle. Ty musíš jít... Taky semhle. Tam někoho odhalíme určitě. Ne, dobrý.
Ta nemá náboje, ale to bohužel musíme vyřešit až potom. A dvě akce zbývají. Chceme sem. Já nechci dávat úplně všechny vedle sebe, ale... Ale dáme. Tahle mapa má jaký modifikátor? Přebití. Nesmíme přebít... Ne, to je vedlejší úkol. Modifikátor? Co tam byl za modifikátor? Jo, to netuším, ale už. Nikol má 4 akce, bude to stačit. Ha! OK, ale musíme to prozkoumat s někým. No jo, za 3 akce, ale to prozkoumáme naprostý a úplný prd. Dobro, Azareli. Cíle, nikde nikdo. Dobrý, ty se sem dostaneš. Jo, jenže ty se nikam nedostaneš. Fuuuuck. Musíš sem. Vpravo nahoře? Mission modifier, vidíš to? No AP, jo. Z těch exekucí. Čtyři akce tě zachránili, Nikola, teda ten blitz. Okej, okay. Ty krásu, jdeme tak jako. To možná schytá, Tomáš. No, to jsou snipři. To jsou všechno snipři. oh wow. She. To je jako, cože? Dobře. Je to hodně špatný, ale tady. Oběhnout je vlevo, no tady je konec mapy, no. Já je potřebuji sejmout. Co nejvíc jich potřebuji sejmout. Hele, když schytáme trochu damage, co se dá dělat, no. Tyhle dva můžeme sejmout. Protože oni ty snipři, když mají tu schopnost na to přišpendlení, tak... To dělá poškození skoro jako to bombardování v podstatě, takže... Ano, tady když se přesunu semhle na ten okraj, tak mě to bombardování mám nějaký pocit zasáhne. Musím sem, což mi přišpendlí ten šmejt. Ach joj. Mám tady taky. Lepší než asi nic. Počkej. Oh, my máme minu. Nikol má minu. Nikol to zachrání. Hni se, šmejde. Hni se. To je blbá pozice pro Tomáše. Lepší než možná nic. Já nevím, jestli to bude mít nějaký efekt pro něj. OK. Teď je problém ovšem. No, žádný problém. Ten granát.
Další bedna. Že bychom vzali i tuhle. No tak jo. To vypadá nadějně. Příští kolo bychom tam měli být všichni, ne? Velmi pravděpodobně. Jo. Já je 4 akce, výborně. No to OK. Yes. Jsem se lekl, že jsem měl udělat něco jiného. Ty vole, já ti snad zatleskám. Gabe'a vzít nemůžeme, takže biohazard optional, don't use frack and steam. To nemůžu zaručit. Počkej, Michaela je povinná. Jo, povinná, že jo, Sid a Michaela. Tomáš si zase sedne na střídečku. Po minulé misi. Na příběh dáme Pepíka a dva vanguardy nepotřebujeme, vezmeme tam Nikola. Acera. Tak. If we're gonna brew up this gas, we need ingredients. Intel says we'll find him at an old UIR chemical weapons depot. Gabe's busy cleaning up the Prescott mess, so it's on us to make sure Sid behaves. Okay. Takes two chemicals to make cytostatic gas. Fluorosil, something called RZ50. We'll need plenty of both, so get cozy by those crates. To je vedlejší. Oh, we'll do the job. You're the one who's got to prove his worth. Už chápu, proč v recenzích psali, že se ty mise opakujou, protože oni použili koncept nebo mechaniku vedlejší mise, protože to bylo zatím ve vedlejší misi vždycky, a dali ji prostě do hlavní mise. Standing by. Going now. Já myslel, že Sida tam dát nemůžeš. Sid tam byl povinně. What's up? Heavy reporting in. Kuňa Pepiku, ty seš, jak seš obtěžkanej těma s tou obrovskou zbraní, tak seš teda pomalej, to ti povím. Kvůli jednomu případu bych to zase tak kriticky neviděl. A to jo, ale to takový jako, že si říkáš, že příběhový mise by měly být něco special, že jo? A... není. Redbird! No more funny business with that gun. I'm watching you. Jako není to žádná tragédie, že jo? To jako zase ne, ale prostě... Člověk by tak nějak možná očekával, že to bude větší. Rozmanitost trochu. Setting up a perimeter. Myslím, že to můžu dát vlevo. Ale nemůžu. Okay, jak to dáme sem.
Tebe jsem chtěl dát nahoru, holka, ale ty se tam teďka ještě nedostaneš, tak tě... tady je jedna bedna, druhá bedna. Okay. Ne, fakt, jsem se uklikl. No co, no kávička dortík po obědě to trochu zbrzdí. A je, jdou mi tam. Jdou mi tam. Máme 13. A potřebujeme jich zase 11. 2, 4, 6, 8, 10, 11, furt 11, je to stejný. Spíše na ten potenciál byl, tak taky mi to přijde málo misí, 3x 8 hlavních misí plus vedlejších, to X-ko má mnohem víc. 3x 8? Jich tam víc, tam je. Protože musíš vzít v potaz, že vedlejší děláš třeba 3, 2 nebo 3, že jo, na kapitolu. Takže jakoby technicky za to jich je tam víc. Ale zase na druhou stranu první akt nemá 8 kapitol, má míň, myslím, že. Druhý a třetí akt má 8 kapitol. Roger that. Dal bych ti do ruky rotočák, chválně, jak rychle i budeš. Yeah, that's right, asshole. No visitors allowed. Heavy reporting in. Okay. I get the job done. Okay, akorát za jedno kolo se nikam nedostaneme, to je ten problém. Co tady s tebou, Pepiku? Dojdeš tam? Doběhneš tam? Doběhneš tam, ale nic neuděláš. Ale to nevadí, vezmeme si to, tam nikdo není. Myslím, že akrytej budeš tak nějak. Výborně. Já on to, aha, on to nemá, šajt, já si myslím, že jsem tam. To bude bolet, no. Co se dá dělat? Jedna akce tě dostane sem, což je málo. Pojďme sem. Trošku ho naštveme. Asi jde po tobě, Pepiku. Asi jde po tobě. Ne, tak ne. Tak jde po Mekyle. Šek. Blup. Oh, ne. Vůbec se netrafil. Ale další bedna, kurňa, kolik tady těch beden je? Wogo. Yeah. Hele, půjdeme sem, lec. Moving out. Second chemical site located. Pistolkou odpravíme tohodle. Want to go? A uvidíme, co dál. Ty. Guns going dry. Jeden. A teď otázka, jestli... Hey. Pepik na něj nevidí v tomhle svém bunkru. I'm here. Můžeme použít granát? Plýtvat granát teďka ještě na začátku. Ale jo. Radši jo. Radši jo. Jistota je jistota. Nebyla tady ta bedna? Tady byla ještě jedna bedna. Budem... Se nechce riskovat bednu teda. Dobrý.
Kdo ještě má akci? Ty máš ještě akci. Okay. On Overwatch. A dobrý. Já, Pepik má tady akci. Hele, Pepiku, pojď sem do okna. A pokryš celý tohle. Grub's coming. Ne, zleva. A zprava. Výborně, tak si jde doleva, Mikaela jde doprava. Tak to bylo původně i plánovaný. Kde jsou? Vidíme? Nevidíme. Tě vidíme. Tebe já nemám úplně kam přesunout za, tady za dvě akce, ale to je slabota. A, ah, lepší než nic. Nastavíme Overwatch, tady půjde Overwatch do nějakého malého aspoň pruhu, ne? Ha. Jo. To jsem přesně nechtěl. Ach jo. Velitel je tupec. A to ti jde, Fando, co tohle z to? Zatleskat na popátý, ale... Tohle dáš hned. Kurňa, s tebou tady nemám úplně kudy se tam dostat. A pro tohle mi taky nedoběhneš. Můžeš to zkusit, ale... Aha. Já jsem měl možná dát. Pokryj ten vchod. Kolik jich ještě máme? Odpálí to Sida? Neodpálilo to Sida. Akorát jsem přišel o bedničku kvůli tomu. Tak, F1. Ale ne... A, tady jsou tři. Ale jed... to je super. Dobře. Okay. Výborně. Extra střela navíc. Ale pokryj tohle, sice to je na prd, ale tam jsou ty překážky, ale to se nedá nic dělat. Ty mi pokryj tohle. Aha. Aha. Pojď pro tohle. Já tam na ně nevidím, co? Oni jsou schovaný za tou skálou. Oni jsou pod tou jezevčí skálou. Jako, aha, vidím, ale je to daleko. Okay. Tyjo, to... Tady mám jednu akci, ale nevím. Tady už můžu vystřelit, ale mám dvě akce. Nic, půjdeme se schovat tady za dvě překážky, protože tady by nás mohli postřelovat docela hnusně. No a Pepik jediný, co může dělat, tak je... co? No pokryj to tady, no. Se dá dělat. Prostě to tam rozstřílí. Měj se, Fando, čau. To tam rozsekáš, tam
Dojdou. Ah, Acer už tam má náboje, že jsem úplně zapomněl. Počkej, to má, ne, není v dosahu, dobrý. Mist, jak se mu vysmívá ještě. Kolik potřebuju? Kolik potřebuju? Tři ještě, ok, dvě kola. Můj přeby. Granát. 10% šance. 49% šance. Prostě moc nepolepším, možná. Možná. Tady ne určitě. Tady trošku. Trošku víc. A dej mi tady Overwatch, kdyby náhodou chtěl chlapec střílet. No a Acer by se mohl šoupnout, protože ho to třeba za stolik nezasáhne. Sem, tady by měl být furt ještě na okraji toho. A mohl by mu trošku... Trošku nic, ok. Máme to? Máme to, dobrý. Oh, Pepika se snaží tady docela nechutně obejít. Piku. Sice nemáme používat granáty, ale co se dá dělat? Ale ne. Tady není úhel. Takže otázka, jestli půjde oknem, nebo to přeskočí a projde dveřma. Typu okno. No, on půjde tam, kde nebude Overwatch, jo, to je jasný. Ach jo. No nic. Jo. Tak, no a ty máš to velký bum bum. Je tady někde možnost vidět na dva? Je, zde. Tak dvakrát vystřelíme. Jednou. Po druhý. A má ještě dvě akce, protože má spree. Ať je to cokoliv. Tak to má. A můžeme trefit i tohodle? 22% šance. Bullseye. Briskem to. No počkej, to vzalo akci. Shit. A ono to trvá dvě kola. Dobrý. To použijeme ještě. Myslím, že to je hned, že to je v rámci střely. Že ona rovnou vystřelí. Jako většina těch schopností, který sniper má. A ne. Okay. Ještě jednu potřebujeme. Ale to je za jednu akci. Proč ne? Cool. A na tohle nevidíme? Jo, on je moc malej.
Jsi zkoušel to dalou dovolenou, slušení, nevím, co má dělat, byl jsem tady v kuchni. To má být, že, tam to píše jako, příště, když tahle jednotka zasáhne s výstřelem klasickým, tak to bude kritický zásah. Tenhle efekt vyprší po dvou kolech, pokud není spuštěn. Jenže já jsem z nějakého důvodu myslel, že to je jako střela, že prostě rovnou vystřelí, když to použiju. Tak, no a teďka my máme možnost se já si můžu vlastně vrátit zpátky, já nepotřebuju možná ani bojovat. Já nebudu bojovat, je tady nějaká bedna ještě? Poblíž. Že bych kvůli tomu nechtěl, bude někde tady možná, ne ještě. Nevím, nevidím. Nic, jdeme zpátky, tím pádem to aktivujeme, ukončíme kolo a rovnou vlastně, ne, oni ještě můžou odehrát, okay. Tak to je krásný, to se mi líbí, ta Overwatch tady, jak se spouští, to je výborný, a konec, GG, easy peasy, mission complete. Tady je fakt trošku zvláštní, že se nemusíme stahovat nějak na nějaký místo. Jediná mise snad. Jako oni tady v podstatě udělali z hlavní mise vedlejší, jo. Jako,